Natálka potom bude zpívat tu druhou, ale teď si dáme další číslo, aby měla chvilku na odpočinek. A zahraje Lukáš Průcha, ano, zahraje vám Lukáš Průcha, žák pana učitele Palenského, doprovodí ho pan učitel Kučera a zahraje vám Plaisir d'amour, asi potěšení lásky nejspíše. Housle vám teď zahraje Amélie Šimonová za doprovodu paní učitelky Patricie Tejmrové a zahrají vám dvě skladby. Thank you.
Skládáš úterý ke kusům neděli a půjdeš dál.
zraky si neviděla, neměla si křídla motýlí. Druhý je pod skálou zjevení. Údolí rozšklebené napětím, otevřené spojení, dílení obtěžkání vábením, vrhají se bezhlavě do hlouby země. Ještě jednou potlesk za překonání svých hranic. Natálko, jsi neskutečný muzikant, nádherně jsi studovala. A ještě budeš, protože tě čeká studium na umělecké škole a tam ta tréma, která na nás přichází úplně na všechny, já, na mě nejvíc, já se ti přiznám, jo? Tak ta bude překonaná. Takže já ti držím strašně moc palce, aby se ti dařilo dál a aby si zpívala tak nádherně a jenom s větší odvahou a prostě klobouk dolů za dnešní výkon a za překonání sama sebe. Ještě jednou potlesk na naši absolventku pěveckého oddělení, kterou vyučuje pan učitel Čechovský a dodává svým žákům neuvěřitelnou odvahu, svou vlastní empatii. Takže gratulujeme k dnešnímu výkonu a držíme palce do dalších let. Ať se Natálce daří a ať máš muziku ráda, ti to vždycky podporuje. Je to krásný. Blahopřeji. Krásné výkony Natálky. Vymění, nebo spíš ještě potěší. Jenom naváže filmovými melodiemi z Malé božské víly a Krásky a zvíře flétnové duo Nikol Hálková a Julie Vavříková.